Transatlantický let Boeing 747. Sláma usoudil, že nejlepší způsob, jak sabotovat celou misi, je z nepřátelici Mokasína až k nepříčetnosti. Přivádět ostatní k šílenství uměl Sláma dokonale a zdaleka nedost často měl příležitost si to procvičit. Oba mužičkové seděli vedle sebe v 747 a dívali se, jak pod nimi ubíhají oblaka. První třída to byla jedna z výhod práce pro Antoneliovi. Sláma Lehounce upil šampaňského z vysoké flétny. Tak co, trepko? Mokasíne! No jasně, mokasíne! Řekni mi něco o tom svým tetování. Mokasín si vyhrnul rukáv a odhalil tyrkisového hada s kapkami krve místo očí. To byl další z jeho vlastních návrhů. Po každé práci si nechám udělat jedno. Aha, pokýval sláma, takže když třeba vymaluješ kuchyň, tak si pořídíš tetování. Nemyslím takovouhle práci, pitomče. Tak jakou? Mokasín zatěl zuby. Mám ti to napsat. Sláma si uzmul pár oříšků stácu, který právě proplul kolem. To by bylo k ničemu. Nikdy jsem nemiloval školu. Mně to stačí ústně. Takhle hloupí přece být nemůžeš. Spac Antonelli nenajímá pitomce. Sláma potouchle mrknul. A víš to určitě? Mokasín se poplácal po košili v naději, že najde nějakou zbraň. Jen počkej, až tohle skončí, chytráku. My si to ještě vyříkáme. Myslet si to můžeš, holínko. Mokasíne! Ale to máš fuk. Sláma se schoval za časopisem letecké společnosti. Tohle bylo až moc snadné. Gangster už teď byl z jeho společnosti pološílený. Ještě pár hodin by mělo stačit, aby šla Mokasínovi McGuireovi pěna od úst. Dublinské letiště, Irsko. Sláma a mokasín prošli irskou pasovou kontrolou bez problémů. Konec konců byli jen občané vracející se domů na dovolenou. Rozhodně žádný gangsterský tým, který má něco za lubem. Jak by mohli? Kdo kdy slyšel o mrňavých lidičkách, kteří by působili v organizovaném zločinu? Nikdo. Ale to možná bylo tím, že v tom jsou skutečně dobří. Pasová kontrola poskytla Slámovi další příležitost rozčílit svého parťáka. Uniformovaný orgán se snažil jak mohl, aby si nevšímal Slámovi výšky nebo spíš jejího nedostatku. Jedete navštívit rodinu, vidíte pane Hreby? Sláma kývl. Správně? Příbuzní mé matky jsou skillerny. Opravdu? Správně to zní oubredy. Oh ale mezi přáteli se to přeřeknutí tak nebere. poznám rétora. Domnívám se, že tady původní vtip zanikl v překladu. Celník nejspíš řekl Oh, really? A sláma ho opravil na Oh, really? Dobré, vy byste měl vystupovat v kabaretu. To mě těší, že to říkáte. Policista u pasové kontroly zasténal. Ještě deset minut a jeho směna mohla skončit. Já to myslel ironicky, zabručel. Protože tady můj přítel, pan McGuire, a já máme také role ve vánočním dětském představení. Já jsem profa a on je šmudla. Policista se přinutil k úsměvu. Skvělé, další. Sláma řekl tak nahlas, aby ho slyšela celá fronta. On tady, pan McGuire, je pro roli šmudly přímo stvořený, jestli chápete, jak to myslím. Mokasín se přestal ovládat ještě na celnici. Ty obludo mrňavá, řval, já tě sabiju, budeš moje příští tetování, budeš moje příští tetování. Sláma pohoršeně zamlaskal, když Mokasín zmizel pod půltuctem strážců pořádku. To víte, herci, řekl, bývají takový labilní. Mokasína propustili po důkladné tělesné prohlídce a po několika telefonátech s knězem z farnosti v jeho rodném městě o tři hodiny později. Sláma čekal v pronajatém autě, speciálně upraveném modelu se zvýšenými pedály brzdy a plynu. Tvoje vzteklost vážně ohrožuje operaci podotkl trpaslík s vážnou tváří. Budu muset zavolat slečně Fracetiové, jestli se nedokážeš ovládat. Jeď, okřikl ho železo chraplavě. Ať to máme z krku. No dobře, ale dávám ti poslední šanci. Ještě jedna takováhle příhoda a budu tě muset rozkousnout hlavu. Mokasín si poprvé všiml parťákových zubů. Byly to důkladné rovné bločky z kloviny a vypadalo to, že na jednu pusu je strašně moc. Bylo by snad možné, že by hreby skutečně dokázal svou výhrušku splnit? Ne, usoudil Mokasín, je jen trochu rozklepaný po tom výslechu na celnici, ale stejně byl ten jeho trpasličí úsměv nějaký divný. Byl v něm náznak skrytých, děsivých schopností. Schopností, které by železo mnohem raději viděl skryté i nadále. Sláma řídil a Mokasín zatím ze svého mobilu několikrát telefonoval. Nebylo pro něj nic těžkého kontaktovat pár svých starých společníků a zařídit, aby na ně u výjezdu z dálnice směrem na Faul Mena čekal hned za tabulí položený pitel a v něm zbraň, tlumič a dvě vysílačky. Mokasínovi společníci dokonce brali kreditní karty, takže nebylo ani potřeba ono obvyklé vychloubačné dohadování, jaké obvykle doprovází transakce na černém trhu. Mokasín v autě zkontroloval, jak zbraň funguje a jak se s ní míří. Zase měl pocit, že má vše pevně v rukou. Ty jsi? řekl Mokasín a zahyňal se, jako by ten hloupý veršík byl nejsměšnější vtip, co kdy v životě udělal. Ostatně to tak bohužel bylo. Už máš nějaký plán. Sláma nespustil oči ze silnice. Ne, já myslel, že šéf si tady ty. Plány jsou tvůj obor, já se jenom vloupávám. To je fakt. Šéf jsem tady já a věř mi, že si to mladý pan Faul taky uvědomí, až si s ním promluvím. Mladý pan Faul, optal se sláma nevině to jsme tady kvůli nějakýmu klukovi? To není nějaký kluk, prozradil Mokasín na vzdory rozkazu. To je Artemis Faul, dědic zločineckého impéria Faulů. Má v hlavě něco, co slečna Fracetiová chce, takže máme tomu Spratkovi vysvětlit, že musí jet pěkně s náma a všechno vysypat. Sláma pevněji sevřel volant. Už by měl zasáhnout, Nešlo o to, jak vyřadit Mokasína, ale jak přesvědčit Karlu Fracetiovou, aby neposílala jiný tým. Artemis bude vědět, co dělat. Sláma se k němu musí dostat dřív než Mokasín. Stačilo by jen mít mobil a odskočit si na záchod. Škoda, že se nikdy neobtěžoval koupit si ho. Jenže nikdy dřív neměl komu volat a kromě toho s klusákem opatrnosti nikdy nezbývá. Ten kentaur dokáže lokalizovat i cvrčka podle cvrkotu. Měli bychom se asi stavit pro zásoby, navrhl Mokasín. Může to trvat celý dní, než to místo očíhnem. Na ní třeba. Vím, jak to tam vypadá. Za mlada jsem se tam už jednou vloupal. Je to brnkačka. Na no, a to neřek hned? Sláma udělal hrubé gesto na řidiče nákladáku, který blokoval oba pruhy. Hmm. Víš přece, jak to chodí. Dávám za provizi. A ta provize se počítá podle obtížnosti. V momentě, jak řeknu, že jsem se tam už jednou naboural, tak mi z provize odečtou deset táců. Mokasín se nepřel, byla to pravda. Každý vždycky přeháněl obtížnost práce, jen aby vymáčkl ze zaměstnavatele pár babek navíc. Takže nás tam umíš dostat? takže se tam umím dostat. Pro tebe se vrátím až pak. Mokasín byl podezíravý. Proč nemůžu prostě jít s tebou? Bylo by to mnohem jednodušší, než se tam poflakovat kolem zadeního světla. Za prvé, nepůjdu dovnitř dřív než za tmy. A za druhé, jasně, že můžeš jít se mnou, jestli ti nevadí, že polezeš septikem a pak devět metrů odpadovou rourou. Při pouhé představě něčeho takového musel Mokasín otevřít okno. OK, tak pro mě přijď, ale zůstanem ve spojení přes vysílačku. Kdyby se něco zvrtlo, dej mi hned vědět. Podle rozkazu šéfe, řekl sláma, vmáčkl si sluchátko do chlupatého ucha a přicvakl si mikrofon na bundu. Rozhodně nedopustím, aby zmeškal příležitost zastrašovat malého kluka. Ta ironie jen zasvištěla Mokasínovi nad hlavou, aniž by se ho dotkla. Správně, řekl muž Kilkenny, Já jsem tady šéf a ty nedopustíš, abych něco zmeškal. Sláma se musel hodně ovládat, aby se mu nezačali kroutit vousy. Vousy permoníků jsou velmi citlivým barometrem nálad a obzvlášť reagují na nepřátelství a tomuhle člověku nepřátelství přímo příštilo ze všech pórů. Slámovi štětiny se ještě nikdy nezmílili. Tahle akce neskončí dobře. Sláma zaparkoval ve stínu obvodové zdi sídla Faulmena. Víš určitě, že je toto místo, zeptal se Mokasín. Sláma ukázal kolíkovitým prstem na zdobnou železnou bránu. Vidíš tamhle ten nápis Foulmana? Jo, tak bych řekl, že to zřejmě je to místo. Dokonce ani Mokasín nemohl nepochopit takový přímý dloubanec. Postarej se, abych se dostal dovnitř hreby, nebo. nebo co? vycenil Sláma z zuby. Nebo bude slečna Fracetiová hodně zuřit, dodal krotce Mokasín. Dobře věděl, že právě prohrál ve slovním souboji. Mokasín se rozhodl, že saj hreby musí při nejbližší příležitosti dostat pořádně za vyučenou. Slečnu Frazetijovou bychom rozlobili neradi, prohlásil sláma. Slezl ze zvýšeného sedadla a z kufru vytáhl pytel se svým nádobíčkem. Byly v něm některé dost nezvyklé lupičské nástroje, které mu dodal jeho skřítkovský podloudník v New Yorku. Sláma ale doufal, že nic z toho nebude potřebovat. Přístup do sídla si totiž hodlal zjednat jinak. Sláma zaklepal na okénko. Mokasín ho stáhl. Co je? Nezapomeň, ty zůstaneš tady, dokud pro tebe nepřijdu. To zní jako rozkaz hreby. Ty mě teď komanduješ? Já, řekl sláma a vycenil naplno zuby. Komandovat? To by mě ani ve snu nenapadlo. Mokasín znovu zavřel okénko. No, to bych ti radil, řekl, jakmile mezi ním a slámovými zuby byla vrstva tvrzeného skla. Uvnitř ve faulmen se Butler právě ostříhal a oholil. Začínal už zase připomínat své staré já své starší já. Kevlar, říkáte? Opakoval a zkoumavě si prohlížel potemnělou tkáň na své hrudi. Artemis kývl. V ráně zřejmě zůstalo pár vláken. Kouzlo je napodobilo také. Podle klusáka tě bude ta nová tkáň omezovat při dýchání, ale není dost hustá, aby byla neprůstřelná, kromě kulek malého kalibru. Butler si zapnul košily. Všechno je teď jiné, Artemisy. Už vás nemůžu střežit. Nebudu to potřebovat. Mirta měla pravdu. Moje skvělé plány obvykle končí tak, že se někomu něco stane. Až si to vyřídíme se spirem, mám v úmyslu soustředit se na svoje vzdělání. Až si to vyřídíme se spirem. Vy o tom mluvíte jako o hotové věci. John Spiro je nebezpečný člověk, Artemisi. Myslel jsem, že jste se dost poučil. Poučil, příteli. Věř mi, nikdy víc ho nepodcením. Už jsem začal sestavovat plán. Měli bychom být schopni získat zpátky kostku X a zneškodnit pana Spira, pokud nám Mirta bude ochotná pomoci. Kde je Mirta? Musím jí poděkovat, už zase. Artemis vyhlédl z okna letěla provést rituál. Hádej kam. Butler kývl. Poprvé Myrtu spatřili na posvátném místě elfů na jího východě, když tam prováděla rituál obnovující kouzelnou sílu. I když spatřili, by asi nebylo slovo, jehož by použila Myrta. Unesli bylo bližší pravdě. Během hodiny by měla být zpátky. Do té doby by si směl odpočnout. Butler zavrtěl hlavou. Odpočinout si můžu později. Teď musím zkontrolovat situaci. Je nepravděpodobné, že by Spiro dokázal dát dohromady tým tak rychle, ale jeden nikdy neví. Strážce došel k panelu na stěně, jímž byl jeho pokoj spojen s velínem bezpečnostních systémů. Artemis viděl, že každý krok mu činí potíže. S tou novou tkání, co teď má na hrudi, jen víc chody bude jako maraton. Butler rozdílil svůj monitor na několik oken, aby mohl sledovat všechny kamery zároveň. Jedna z obrazovek ho zaujala víc než ostatní a taky zvětšil. No ne, zasmál se. Koukejte, kdo se to zastavil na kus řeči. Artemis došel k bezpečnostnímu panelu. Byla na něm mrňavá osůbka, která dělala hrubé posunky na kameru u zadních dveří. Sláma hraboš usmál se Artemis Tak přesně tohle Permoníka jsem si přál vidět Butler přepnul slámu v obrázek na hlavní obrazovku Zajímavější bude proč on chce vidět nás Permoník teatrální jako vždycky trval na tom že napřed musí dostat sendvič než vysvětlí proč tu je na neštěstí se nabídl Artemis, že mu ho připraví. Když se vrátil, nesl něco, co vypadalo ze všeho nejspíš jako výbuch na talíři. To vaření je těžší, než jak vypadá, vysvětloval chlapec. Sláma rozevřel mohutné čelisti a celou tu hromadu si nasypal do úst na jedno polknutí. Po několika minutovém žvíkání si strčil ruku do úst a vyštoural ze zubů kousek pečeného krocana. Příště víc hoštice, poznamenal, smetl z košile pár drobků a tím omylem zapnul mikrofon, který tam měl připevněný. Nemusíš tak moc děkovat, odsekl Artemis. Ty bys měl děkovat mně, bláteníku, urazil se Sláma. Jedu sem až šikéga, abych ti zachránil život. To snad stojí za jeden ubohý sendvič, jestli se tomu vůbec tak dalo říkat. Z Šikéka? Poslal tě John Spiro? Permoník zavrtěl hlavou. Možná, ale ne přímo. Pracuju pro rodinu Antonelli. Oni samozřejmě netuší, že jsem ve skutečnosti skřítek Permoník. Myslí si, že jsem v branži prostě ten nejlepší na vloupačky. Šikékský státní návladní už několikrát spojil Antonelliovi a Spira, nebo se spíš o to snažil. Hmm, snad. Prostě plán je takový, že já se sem vloupám a můj parťák ti pak vysvětlí, že bude dobře, když nás doprovodíš do Šikéga. Butler se opíral o stůl. Kde teď je slámo? Venku, před branou. Je to takový mrňavý vstekloun. Mimochodem, ty chlape veliká, rád tě vidím živýho. V podsvětí se povídalo, že jsi mrtvý. Byl jsem, kývl Butler cestou do velínu. Ale už je mi líp. Mokasín z náprsní kapsy vytáhl malý kroužkový zápisníček. Do něj si zaznamenával všechny peprné poznámky, které podle jeho názoru zabodovaly v nebezpečných situacích. Řeč jako břitva podle něj byla známkou dobrého gangstra. Aspoň ve filmech určitě. Listoval stránkami a spokojeně se usmíval. Je na čase uzavřít tvůj účet. Na pořád. Larry Ferigamo, podvodný bankéř 9. srpna. Obávám se, že ti právě vymazali hard disk. David Spinsky, počítačový hacker 23. září. Dělám to proto, že musím hníst těsto. Pekař Morty 17. července nazhromáždil dobrý materiál. Možná by měl jednou napsat paměti. Mokasín se ještě chechtal, když uslyšel ve vysílačce mluvit slámu. Nejdřív si myslel, že opice hovoří s ním, ale pak si uvědomil, že si jeho takzvaný parťák pouští pusu na špacír před jejich terčem. Ty bys měl děkovat mně, bláteníku, říkal Hreby. Vědu jsem až z Čikéga, abych ti zachránil život. Aby mu zachránil život. Ten mrňavý idiot Sai pracuje pro druhou stranu a zapomněl na svůj mikrák. Mokasín vylezl z auta a pečlivě zamkl. Kdyby auto někdo ukradl, propadla by kauce v půjčovně a slečna Fracetiová by mu ji odečetla z provize. Ve zdi vedle hlavní brány byl malý vchod pro pěší. Saj Hreby ho nechal otevřený. Mokasín jim proklouzl a spěchal k domu, pečlivě se přitom držel ve stínu. Saj mu v uchu žvanil a žvanil. Vyložil celý jejich plán, aniž by mu ten kluk faul třeba jen hrozil mučením. Bylo to naprosto dobrovolné. Hreby pro toho irského kluka zřejmě pracoval celou dobu. A co víc, Sáj není Sáj, ale Sláma. Co je to za jméno? A zřejmě je skřítek permoník. Tohle bylo všechno čím dál divnější. Třeba skřídci permoníci jsou nějaký gang, i když na jméno gengu to je moc dlouhé, a taky skřídci permoníci těžko svým soupeřům naženou strach. Mokasín klusal po cestě podle řady elegantních stříbrných jedlí a pečlivě udržovaného hřiště na kroket. Na okraji vodní nádrže se pišně procházeli dva pávy. Mokasín se už klíbl. Vodní nádrž? V dobách před televizními zahradnickými rádci by se tomu říkalo rybníček. Mokasín zrovna přemýšlel, kde může být vchod pro dodavatele, když uviděl ceduli sklad vzadu. Děkuju moc krát. Ještě jednou zkontroloval zbraň a tlumič a po špičkách přeběhl nádvoříčko vysypané štěrkem. Artemis začichal. Co je to za puch? Sláma vykoukl za dveřmi lednice. Pardon, pochu, Zamumlal, protože ústa měl nadspaná neuvěřitelným množstvím jídla. už můj sluneční krém? Smrdí strašně, já vím, ale bez něj bych smrděl mnohem víc. Představ si plátek slaniny, který položíš na placatý kámen v údolí smrti. Kouzelná představa. Permoníci jsou podzemní tvorové, vysvětloval sláma. I za dynastie frondovců jsme žili pod zemí. Front byl první elfský král. Během jeho vlády skřítkové a lidé sdíleli zemský povrch. Když je jeden takhle citlivý na světlo, tak se mu mezi lidma funguje dost špatně. Abych pravdu řekl, už mi tenhle život trochu leze krkem. Tvoje přání je mi rozkazem. Zazněl nějaký hlas. Byl to Mokasín. Stál v kuchyňských dveřích a v ruce držel hodně velkou pistoli. Keslámověc ti budiš řečeno, že se rychle vzpamatoval. Já myslel, že jsem ti říkal, že máš čekat venku. To je fakt, to zříkal. Ale já se rozhodl, že půjdu stejně dovnitř. A víš co? Žádný septik, žádná odpadová roura a zadní dveře do kořán. Sláma měl ve zvyku skřípat zuby, když přemýšlel. Znělo to, jako když se jezdí nechty po tabuli. No, to jo, měl jsem prostě kliku. Využil jsem toho, ale ten kluk mě bohužel přistih. Zrovna jsem získal jeho důvěru, když si sem vrazil. Nenamáhej se, zarazil ho Mokasín. Máš zapnutý mikrák, slyšel jsem to celý sáj. Nebo mám spíš říkat slámo z křídku permoníku? Sláma polkl na půl rozvíkanou kupu jídla. Zase už ho ta jeho velká huba dostala do průšvihu. Třeba by ho dostala i z něj. Možná by dokázal vyhákovat čelist a toho malého zabijáka polknout jedl už větší sousta. Jeden malý výbuch permonického plynu by ho měl bez problému dopravit na druhý konec místnosti. Bude jen muset doufat, že ta pistole nespustí dřív, než jí stačí minout. Mokasín zahlédl výraz slámových očí. No jasně, mrňou si, řekl a natáhl pistoli. Zkus to, uvidíme, jak daleko se dostaneš. Také Artemis přemýšlel. Věděl, že sám je pro tu chvíli v bezpečí. Vetřelec mu neublíží, bylo by to proti rozkazu. Ale Slámovi docházel čas a nebyl tu nikdo, kdo by ho zachránil. Butler byl příliš slabý na to, aby zasáhl, i kdyby tady byl. Myrta byla pryč, prováděla rituál. A Artemis sám nebyl zrovna silný ve fyzických akcích. Bude muset vyjednávat. Já vím, proč si tady, začal tajemství kostky, co? Řeknu ti ho, ale za to neublížíš mému příteli. Mokasín zamával hlavní. Ty uděláš, co na tobě budu chtít a kdy budu chtít. Možná taky budeš brečet jako holka. Občas se to stává. No dobře, řeknu ti, co chceš vědět, jenom nikoho nestřílej. Mokasín potlačil úsměv. Jasně, to mi vyhovuje. Ty půjdeš pěkně tiše a klidně se mnou a já nikomu neublížím, máš moje slovo. Do kuchyně vešel Butler, tvář se mu leskla potem a jeho dech byl přerývaný. Zkontroloval jsem monitor, řekl. Auto je prázdné, ten druhý musí být tady, dokončil Mokasín. To vědí všichni až na tebe, dětku. Koukej, žádný rychlý pohyby nebo tě trefí šlak. Artemis viděl, jak se strážci rozběhli oči po místnosti. Hledal nějaké východisko, způsob, jak je zachránit. Včerejší Butler by to možná dokázal, ale dnešní Butler byl o patnáct let starší a ještě se úplně nevzpamatoval z magické operace. Situace byla zoufalá. Můžeš ty ostatní svázat, zkusil to Artemis. Pak můžeme spolu odjet. Mokasín se plácl do čela. No to je skvělá myšlenka. A pak bych možná mohl přistoupit ještě na nějakou zdržovací taktiku, když jsem přece takovej amatér. V tom ucítil, jak mu na záda dopadl stín. Prudce se otočil a ve dveřích uviděl stát dívku. Další svědek. Karla Fracetiová dostane mastný účet za všechny tyhle legrácky kolem. Celá ta práce byla od začátku špatně postavená. Tak jo, slečno, houkl Mokasín. Syp k těm ostatním a nepokoušej se o žádný hlouposti. Dívka ve dveřích si odhodila vlasy přes rameno a zamrkala třpitivě zelenými výčky. Já nedělám hlouposti, řekla. Pak jí ruka vyletěla vpřed a přejela přes zabijákovu pistoli popadla závěr a obratně ho vykroutila z těla zbraně. Ta teď byla úplně k nepotřebě, dali se s ní leda zatloukat hřebíky. Mokasín ucukl. Hele, hele, pozor, náhodou nepřijdeš k úrazu, ta pistole může spustit. To si ale jen myslel. Ve skutečnosti mával zbytečným kusem kovu. Tak uhni, holčičko, po třetí už to říkat nebudu. Julie mu zakomíhala závěrem před nosem. A co uděláš? Zastřelíš mě tímhle? Mukasín zašilhal na ten kousek kovu. Hele, to vypadá úplně jako... Pak ho Julie uhodila do prsou tak prudce, že prolétl barem. Sláma si změřil omráčeného gangstra pohledem a pak se zadíval na dívku ve dveřích. Hele, Butlere, střílím na naslepo, ale řekl bych, že tohle je tvoje sestra. Trefa řekl sluha a pevně Julii objal. Jak si to poznal?